Tak asi přepnu na hru. Dobrý. Tak si vyzkouším Bloodhunt teďka na streamu, jak to běží. Doufám, že ta hra není možná, není moc potichu, nevím. Já to asi... Zvednem to v OBSku. Nebo trošku. Tak dáme si pár solíček. Já teďka bych řekl, že to řeváš moc možná. Tak. OK. Ach jo. Takhle. Tak. Zkouška. Čau. A jo, tady bych to měl asi vypnout. Teďka uvidíš světový gameplay v Bloodhuntu. Ale co ta hra, není to nějak moc nahlas, já vůbec nevím. Když asi to budu muset trošku pošéfit. Škola je nuda, tak jsem tu. Hele, to věřím, no, mě škola taky moc nebavila. To ti plně rozumím. Je to poho, ok, super. Děkuji za info. A doufám, že se ta hra nebude moc sekat. Mimo stream to jelo ok, tak doufám, že to i teďka pojede jak. Ale vypadá to, že jo. To šutí přede mnou, ok. Jo, to bylo rychlý, ale nevadí. První hra na rozehrání. Mám další život. A jakoby jako asi ze snipu a tady shotgunou toho moc jako nevymyslím, no, bohužel. Hele, tam je. Jakoby nevím, jestli chci hnedka tady jít do fightu, tyjo. Rovnice. Rovnice mám, jsou moje oblíbený. LMGčko, tyjo, tak. Tamhle na baráku byla, ne? Hele, tady je týpek. Jakoby nevím, jestli chci hnedka chcípnout. Nemám armor, nemám životy, nic. Ty vole, double barrel. Děkuju, nechci. Co
Tady máme za týpka. Nice. No, chtěl by to najít týpka, který mi přidá další život, když chcípnu, tyjo. Což pravděpodobně bude rychlý. Nice. One extra life. To potřebuju. To je blbý, tady to už je všechno vylutěný. Hele, tam je typek. Super, vole. Snipa. Asi beru. Max Manka, OK. Ale lepší jak to LMGčko. A co jinak ve škole, co máte za hodinu, že to je taková nuda? Jo, matiku, jo, ty rovnice, no, pravda. Tak to by mě taky nebavilo. Jo, počkej, ty vole. No, nevadí, mám další život, ale to byl člověk, jsem debil. Toho jsem úplně zabít neměl, no. Jo, počkej, potřebuji anglickou klávesnici, tak. Jinak ano, můj aim potom stroje a domov. Paráda. Tak je pátek, tak máte kratší, ne? Je pátek, že jo, doufám. Mě už ty dny trošku splývá, jak jsem teďka momentálně furt doma. Prdele. No, asi pár her se to bude chtít trošku rozehrát. I když ono to potom nebude o moc lepší, jo. No nic, další šance, hele, potřebuji najít dalšího týpka, na kterým se healnu. Divine Disco, ok, tak se podíváme tady. Tady by měla být krabice, to by mohlo být... Kdyby tu byla katana? Jo, to už je vylutěný, ok. Překvapivě. Tady nic není už. Tak. Jakoby já bych se teďka radši tým... První, poprvé vidíš tuhle hru, jo? Hele, to máš další Battle Royale. Máš to s upírama, je to... Odehrává se to v Praze, máš tady prostě různý klásy několik. Vlastně včera to vlastně nově vyšlo. Nebo předevčírem. Nejdřív to bylo v open betě. Pak tu hru na nějaký čas vypnuli. A včera vlastně, nebo předevčírem byl full release. A je to free to play, normálně na Steamu Blood Hunt. A je to docela sranda, hele, jako... Řekl bych, že to je o dost akčnější než jiný Battle Royale. Mizím do prdele, heal nemám. Mám tady Blood Syringe. Pojď. A jinak jako je to docela sranda, není to jako špatný. I ta optimalizace je docela fajn. Což mě jako docela překvapilo, že nemám úplně nejvýkonnější počítač, jede to 140 fps. Hlas. Ty vole, si nepůjď. No v podstatě jinak je to klasický Battle Royale, no až na to, že tady máš upíry, no a... A odehrává se to v Praze, takže pro český hráče je to docela jakože atraktivní. Moc her, který by se odehrával, je gas, prdele. Zóna. Přebej to. Hej, ta zóna už je nějaká docela malá. 19 lidí.
Jinak máš tady klasický sola, potom tria, měli by... Zrovna dneska měl být BetoPS, vyzerá to pohodě, ale můj internet to neutáhne. Jakože by ti to lagovalo, jo. Tam mám zase nějaký týpek a hlát tam zvěře. Na piči je, že já nemám žádný náboje, nic, ty vole, jak. Do toho AKčka. A tady už je zase zóna. Ukaž to. Lolko 50 ping. A já myslím, že by to to, že by to utáhlo. Ty vole, můj aim. To fakt za moc nestojí. No, asi jsem mrtvej, nemám náboje. Nemám náboje, healy, armor, nic. Jo, to je, to mám snipu vlastně. A tak dá se, ne? 50 ping, to ještě není tak různý. A mě docela překvapuje, že jede to svižně i s tím streamem, že já? Hele. No, tady jsou vojáci, to je super. Prdele, ty vole. Potřebuji někde sehnat nějaký náboje. Jo, ale nejlepší. Jo, aha, takže. A, nic. Jo, nejlepší máš 50. Tak to je pak docela. Já ani vlastně nevím, jaký mám teďka ping, když se s tím zapnu, s tím streamem. Nic, hele, tak jdeme do menu a další. Tak to už je pak trošku horší, no. No hele, 516 damage. Ty ostatní staty jsme neviděli. První hra, ne. Aspoň jsem něco trefil. Mohlo by to být i horší. A jinak musím říct, že tenhle Battle Royale mě jako docela baví, no. Jak ostatní Warzone, PUBG, to je jako úplně mimo mě, ale tohle je docela sranda. Asi tam je i nějaký to vlastenecký cítěníčko, že jo? I když se to odehrává v Praze. Sice teda jako hodně fantazy, ale... Je to fajn. Andulky, buďte ticho. Jen teda ty loadingy, no. Na to, že to je na SSDčku. Fortnite, ne díky. I když to jsem jako přemýšlel, že bych jako čeknul, jo, nebo zkoušel, když tam je teďka ten mod bez stavění. Nevím, hele, kde by to mohlo být bezpečný? Zkusíme univerzitní zahradu, zkusíme, tam jsou taky týpci. Ale půjdem tady na terasu, tady jsem ještě nebyl nikdy. Ale v Fortnite to asi nehrozí, no, nevím. Jo, obecně ty střílečky zrovna dvakrát nejdou, jak můžeš vidět, takže... Jo, to jsem si pravolera dobrý. Jo, tak... To je jaký fajn, že jo. Hele, jsi to někdo. Ty vole, asi ten double barrel. Sangvinik, dobrý, aspoň se hivnu, když mě někdo nademižuje. Samozřejmě. Škoda, nevadí. Good aim. Já vím, děkuju. Nejlepší aim.
Ale mám takový tušení, že bohužel s tím asi nic neudělám, no. A nebo je to taktika, jak se dostat rychle k AKčku? Já mám lepší, kapa. Nice, další život. Bohužel, no už nejsem nejmladší, no tak... Ale jo, jdeme. Katany, pojď. Chci katanu, katana, pojď. Nice, katana, dobrý. Máme tady nic, ale jdu pryč. Teďka ještě potřebuju fulsa. Full cholerika a budu mít velký milý damage. Co se po mně tamhle je týpek, ok. Nic, ale já myslím. Nice, snipa. Ne, marksmenka, kurva vole. Ty snipu spíš. Jak, asi bych mohl trošku omezit ty zprostý slova, co? Asi marksmenka. Tohle zase byl alarm. Aha, český dubbing, to je dobrý. Hele, armor, ten by se hodil. Tady u mě. Jakoby asi tam úplně... Asi tam úplně líst jako nechci, no. Ale mám z vás. Má tu skákající pičovinu. Yes. Double barrelka asi nechci. Kačko mám lepší. Nebo mám teda stejný AKčko. Jo, počkej. Zóna. Wanna die. Yes. Už tam přišel jeden kilíček. Kamo? Ne, kurva! On si mě ne... Píčo, to je clown fiesta tady ty fighty. Mám lepší, pojď. Yes, pičo, nice. Halus, ty vole, dobré. Tak a tady toho jen takhle seknem. A rychle pryč. Tady je hnedka další. Nemůžu střílet. Jakože fakt ne. Ne, kurva. Pičo, on dal nice. No. Ale při střílení už je to kurva vole horší. Laj zlu. Škoda. On je taky downutý. Že, dobrý no, měl bych mít tu další šanci, ale na ní se, že přijdeš o ten loot, že jo. S tou katanou je to dobrý, tyjo. To se nestihnu dostat do zóny, mě dřív zabije ten guards. Jaj. Ale docela obrativa dva killy.
A právě je fajn, že máš tu druhou šanci, že i špatný hráči jako já, že si dají nějaký killy. Potom mám pocit, že jsem jako dobrý, víš co? Jako si musím, hele, nice armor. Pouni se, tak, nevím. Samuraj ubit katana. Yes, přesně tak. Akorát, že při střelbě už je to horší, no. A dobrý je, že, jak, že mám i ten boost na ten melee damage, takže dávám docela jako solidní. A kurva, spadl dolů. Aha, to byl tak. Tak jsem dohrál. Nevadí. Tohle bylo hodně špatný, no. Možná jsem měl i někam dopryč a zkusit se spíš zase nalutit. No, co se dá dělat? No. Jakoby s tou katanou by to jak však šlo. A to střílení už je horší, no. Tím asi jako... Tím aimem jako asi nic neudělám. Hele, jdeme pryč. Co? Bude 1000 damage aspoň. Mohlo by, ne? Yes, aspoň něco. Hele, 3 eliminace. 2 jsem diabolerizoval. 1 assist. Na mě dobrý. Jinak, počkej, já se schválně podívám a se podívám do toho. Jestli už vydali ten Battle Pass. Měl vyjít. Co tam je za blbosti. Jo, hele. Jo, tady je něco za free. Kolik za to chtějí? Get the Battle Pass for 950 tokens to instantly receive a 10% XP boost and unlock the legendary overclass and boss outfits for your venture characters. The legendary Iron Mask and the blue Crusaders and Veiled Threat player card icons and banners. Battle Pass plus skip 20 tierů. No, já tak klasika, že jo, skiny, nějaký asi boosty a... No, jasný, se tady, hele, hovadinky. Punch drop emoty dostaneš, no. Tokeny nějaký, co si můžeš, že si budeš moc koupit věci. Hele, rouška, to je populární v dnešní době, ne? A nebo už asi ani tak moc, ne? Nic se řeší jiný věci. A jak tady chytře radši Fortnite Dances, no, Hele, to... Floss, no, takovýho pičovinky, doufám, že tam nebude, no. Ne, to tady asi nebude, no. Nějaký bannery tu máš, no. Ale tady je nějaká hříva tady. Negativ. Ale jak tady radši chytře neukázali cenu, ne? Uka. Myslím, jenom ti to tady ukáže 950 z těch tokenů, nebo kreditů, nebo co to je. Jo, takže to stojí 10 téček, v podstatě ten Battle Pass. Takže to stojí 900 pádů. Ako asi děkuju, ale asi nechci, no. Jak tady máš ty archetypy nebo klasy, máš Brute, Vandal, Saboteur, Prowler, Siren, Muse, Enforcer. Každý má nějaký skilly, powery. 10 no. Jakoby asi to není, jako není to tak drahý, ale nevím. Nepřijde mi, že by tady bylo něco úplně. Jo, nějaký, vole, nějaká maska tady, Iron. Nějaký hadry, no. Vlastně, no, nějaký, prostě nevím, jako... Že by tady bylo něco, jako, abych si řekl, že jo, to musím mít. Max možná díky těm tokenům. Woman only for me, ha? Late Justice. Headshot. No, nevím. River Styx, OK. A má to stole v luku kam. Reprobate, nebo jak se to, Rogue. No. Flaming School. Forge in Fire. Nevím, no. 75 dní to je.
Zvoní, ej, tak užijme přestávku. White Eyes, jo. Nevím, no, hele zas. Nevím, jestli tady to jako, jestli za to ten Battle Pass úplně stojí teda. Jako 10 Eček asi OK, ale jinak. Snippet of catalog, videokazet. Empty videokazet with a handwritten label. No nic, asi jdu hrát, hele. A co dělají tady ty? Tak. Já mám trošku škoda, že máš tady jenom tria a sola, jo. Že nejsou dua, to by bylo asi úplně nejlepší. To je jak Apex, no tak já s čím jakože jak Apex, jako s těma klasama nebo? Nebo jako ty herní mody, jo, no jako tak v Apexu nemáš solo, jo, solo trio, no v Apexu myslím, že nemáš solo, ne, klasický. Tam máš myslím, že dva squady a jestli teda sola teďka nějak nepřidali, to nevím. Tady máš zase pro změnu solo a trio, no. V Apexu máš zase dua squady, myslím. A tak ono to je víceméně skoro stejně jako každý ten Battle Royale, že jo. Ale zkusíme tady. Jestli mi padne katana, já nevím. No to já taky nevím, že Apex už taky už nehraju, takže... Ale co si tak pamatuju, tak tam byly dua a squady. Takže po čtyřech, myslím. Nebo po třech, to je jedno. Ale sola tam nebyly, to vím určitě. Ale asi zase zkusím toho Prowlera, ten mě baví nějak víc. Nějak minimálně to, co máš jako Apex, tak máš určitě ty klasy, že jo? Tam máš taky schopnosti, že jo? To by se dalo říct, že je dost podobný, že tam... Ale ono asi jako... Těžko vymyslet něco úplně originálního v tom Battle Royale, žádnou. Minimálně jako, asi to zasázení jako to originální na tom, no. Jinak bych řekl, že to je taková klasika. Ale z nějakého důvodu pro mě osobně zabavnější, než třeba PUBG. Tak zkusím to, no. Jsem se ani nepodíval, kdo jsem... Kamo. Dual Blady, ty jsem ještě neměl. To tady. Ok, chvíle pryč. Jo, tady je týpek kousek ode mě, hele, půjdu asi nahoru. Všetky hry jsou kopie něčeho, no, přesně tak, to ono. A tak ono zas... Kopie bych... Každá ta hra zase jako přináší něco jako trošku originálního za mě, osobně jakoby... Každá ta hra má jako něco, ať už jsou to Warzone, PUBG... Fortnite, ten přišel s zestavěním, PUBG jako... Warzone tam máš zase ty questy, že jo, a tak různě v tom... V těch modech... Měl bych hrát, ty vole, nemám žádnou zbraň. Ne, sem určitě nechci. No, tak já jsem jako docela... Hele, je tady nic, tady jsou ty vole jen syringe. Apex se zase přišel jako s různýma klasama, a tady bych zase řekl, že máš jako NPCčka, že tu máš, že když je vysaješ, tak každý ti přidá nějaký jiný jako upgrade, že jo, a tohle. A to glare, nice. Takže asi jako je to částečně kopie, ale zase přišli zase s něčím jako originálnějším, no. No jinak jako ty Battle Royale, jo, co na tom chceš vymýšlet, no, moc jako... Vezmu shotgunu. Jakoby když
máš prostě hru založenou na tom, že všichni někam dropnou na mapu a nalutíš se a zabijíš se, vole, no tak. Ale týpek. Nevím, moc se mi ho fightit jako nechce. Třeba bych boostíka na ten melee damage. Dobrý. A jinak rozumně bych řekl, že tady ta hra je asi taková, možná i tím, že ta mapa je poměrně malá, že pif paf puf, no. Je taková jako dost suverénně nejakčnější, jo. Že PUBG tam máš kolikrát hluchý místa, že se dlouho nic neděje. Apex je nějaký dost akční, Warzone tam, ty nevím, ty jsem nikdy moc nehrál. PUBG teda ostatně taky ne, ale mám ho aspoň trochu nakoukaný. Řekl bych, že i díky tomu, jak ta mapa je menší, tak se tady furt jako něco děje, nemáš vůbec jako klid na nic. Jinak ano, jsem hrozný. Mně to přijde jako kombinace jednej tej horror hry s Apexem. Tak jako... Asi to je kombinace Apexu, že... A teďka jsem měl štěstí, ty vole. A možná bych řekl, že ty melee zbraně... Nebo melee, že jsou až moc OP. Jo, že prostě tohle... Jinak měl bych jít do prdele, že on se spawne kousek ode mě někde. Close. No to bylo close, ty vole, jako... Třebuji vysát týpky, abych měl... Zase marksmanka. Radši bych bral snipu, ty vole. Snipa, AKčko a tady ty dual blady. Dual crossbows, no, nechci. Ale armor. Jo, počkej, já už mám, nemám full armor, aha. Já se bojím. Ty vole, tady je týpek hnedka. A tady je hnedka další. Tak jsem mrtvej. On mě prostě hnedka downe, já jsem měl spíš střílet, pičovina. Kdybych byl víc na kolus potom, no, tak použij ty dual blady. Nevadí. Se posral. Chci nepoužít to AKčko. No, to se moc nepodařilo, ale nevadí. Ne, jsou broken, no. A jakože když se dostaneš na close a... Ať už je to ta katana, nebo ten, tady ty dual blady, jak jsou jako hrozně broken. Ještě když máš ten bonus na melee damage. To potom dáváš jako hrozný randály. Ty moje ability jsou... A ještě když máš jako dobrý ability, že toho, že ho třeba... Myslím, že ten Vandal, že ho zastunuje, že... Hej, ale zase keď máš... Keď má čavo broku, no ty broky jsou taky dostup. Jenže můj problém je, že já neumím hrát brokovnice, ani žádný hře, ty vole. Víš, jako obecně moc jako s těma zbraněma neumím, jo, co? Ale co se týká brokovnice, tak to je jako největší pain. Ale jako souhlas, no, ty broky, ty jsou taky dostupí. Armor. By docela zajímal ten ping, který mám, ale vůbec to neukazuje, nevím, jestli se to dá někde nastavit.
SMGčko si vezmu. Místo pistolky. Tak a jedině čím nemusíš mat, tak aim. No. Jako jasný, ale mně pak se přijde, já nevím, já... Mně přijde, že pro mě osobně je lehčí se trefit třeba s tím AKčkem, nebo s tou marksmankou. Než na rozdíl s tou brokou, nevím, prostě nějak. A možná, že kdyby, no on je možná taký problém, že já jsem jako nikdy pořádně ty broky nehrál, jo, že... Ale tak, hej, tak počkej. Hej, halo, replisni to, ne? Kámo, mně nejde replisnout zbraň, ty vole, on to spadlo, ne? Halo, můžeš si zjít... OK, dobře, F-ko, očividně mi přestalo fungovat F-ko. Ne. Je to vzalo, kurva? Už. Nebo tam ta zbraň. To byla nějaká bagnuta. Počkej, tady někde je hnedka týpek, jo. Jo, tady dole. No nic, mám stroje, tak musím, čau čau. Tak hlavně dávej pozor v hodině, jo? Žádný koukání na streamy, tady. Ty vole, ho ztratil, kurva. Hej, ta broka taky není úplně jakoby marná, no, to... Nic, ale jdu asi zpátky na střechu, tady asi jako... Dělej, použij armor, honem. No a to je prostě teďka jako high. Já nemám nabito, nemám, já jsem... 7 nabojů fakáš, půl, to mi asi moc nepomůže teďka. Škoda ty vole. Ale ne, nevadí, mám další šanci. No tady jsou prostě zase hnedka týpci, tyhle to je. No jo, tam jsou ty. This is a public announcement. Nice, extra life, pojď. Pojď mi. Nižší cooldown na vanish power, nice. Teďka by mě jakoby z... Jak si mě teďka všimnul? Jakože jak? No a tady je hnedka týpek, no takže jsem pič. Pečicí. A jsem fakt idiot, já ho prostě ztratím. No on mě teďka vyndá, že jo. Kámo, vždyť jsem se trefil. No tak já jsem asi dohrál, no. Dobrý, jako ještě.
Ne. Kurva. Hej, to... Hej, to je z jedné strany. To je ze předu, z prava, ze zadu. No, tak teďka mě asi už, teďka už se asi neregidem. No, to asi už nehrozí, nebo? Takže já se sice regernu a budu zase hnedka dole, že? No, nemám žádný heal, nic. Tady už asi jako nemám moc. Jo, počkej, já mám naštěstí, já se healuju díky mi. Já jsem se nějakým způsobem dostal mezi posledních 8, jo. Tak tohle už jako... Ty máš takhle malou arénku. A ještě tady je prostě 8 týpků. Tak já asi nechám, ať se vyfajtí mezi sebou a uvidím, co se stane. Že já asi jako nemám úplně motivaci. Nemám armor, nemám healy, nemám... Ty vole, já tady zůstanu na V1, tak budu druhý, no. Ale počkej. Kámo, já jsem špatný. Tak bych se úplně asi neměl otáčet. Má ty dual blady. Yes! Win, pičo! Ano! Yes, ty vole. Tak to je dobrá halus tohle. A jakoby 2 killy, 3 asisty. 16 damage, není to úplně, není to jako úplně vykempený, nebo takhle, že bych nic neudělal. No jinak to vypadá, že týpek asi neměl náboje. Týpek asi fakt neměl náboje, no. No nic, tak půjdu další. A Prowler level up. Jo, hele, už přihlej nějaký... Travel a certain number of meters in one session. Ok, takže musíš dát 4000 metrů. Damage enemy player with any melee weapon. Tak to udělám, že ty melee weapon jsou fakt dobrý. A měl jsem docela štěstí, že on se ke mně nedostal na close, že s těma dual bladama by mě asi uhytoval, myslím, že je měl. A pohodka, ty vole. Tak jdeme další. Tak další vin asi už jen tak nedám, no. Fuck.
Jo, počkej, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. Babis. Vypadá, že tam jsem i sám, možná. Dobrý, to jsem fakt chtěl. Yes, kaptano. Tak katanu, to je to, co jsem přesně chtěl, takže teďka... Jo, tady jsou ty vojáci. Tak, dej si armor. Tak, sangvinika si dáme. Jo, tady jsou nějaký konopce, sice nevím, k čemu tady to je. Nice. Blood Saint, jo. A vak. A, určitě tu brokovnici, že jinak nic jiného nemám. Nice. Nižší cooldown, melancholic. Nějaký lucky trošku ty vole teďka. Omegana. I když já si ji vezmu, nebo vysaju, já teďka nevím, jak to funguje, jestli se třeba regenerou nebo něco, ale... Další sangvinik. No nic, ale zkusím. Podíváme se na střechu. Máme letý pack na věži. Nějaký loot. No a momentu, ty vole. A počkej, to šel až moc. Jo, přede mnou je ty pak. Kámo, ty vole, ten Tomigano, no nevím. Za mnou nebo nejde? No, healovat se teďka nebudu. Dávat si další armu asi nemá smysl. Co max mink, ty vole. Já možná místo toho Tomigana si ty vole vezmu. Je to takový podezřelé klidný teďka. Dále vylez. Čo, já jsem fakt... Kámo, tyjo. Abych neměl střílet.
No, to se zase podařilo jednou. No nic, no. Jo, počkej, já jsem se... Mě nechal se regenerovat, jo. To jsem teda úplně nečekal, že budu jako teďka ještě naživu. Se, pojď. A co se to právě stalo? Já už jsem myslel, že... Jo, ty vole, já jsem... pardon, ona to viděla. Já jsem teďka bloodhuntěnej, jo. Teďka bych potřeboval něco lepšího, než tady je to Megana. No, mám dvě barkovnice, okej. To je lutnutý samozřejmě. Ah. Já přijde mi, že těch lidi, co dávají ten extra life, je tady až příliš hodně, ty vole. Je hnedka tady někde u mě. No, budu mít full sangvinika. Jo, abych měl víc pešanového stranu. Bye bye. S váma tady kamarádi nechci mít nic společného. Poslední armor. Tak potřebuji nějakou... Pumpovat si mi to nejde. LMGčko. Čus, ty buffy stát se nemusíš, nemáš otevřené sloty. Jo, no. To je taky pravda, no. Aha, okej. Okay. A jen taková otázečka, jakže to teda otevřu nebo něco? Že jestli to je teda úplně zbytečný, tak... A jinak, jinak ahoj Hurvajzi, vítej tady na streamu. Když stavíš hráče nebo entity, no jasný. OK. Tak každý vysátý hráč a entity ti přidá jeden slot na ty buffy. Jo, jo, to, no to vím, no, to vím. Je třeba cholerik mi dává větší melee damage a tak různě. Sangvinik mi... No, doplňuje životy, že jo. Třeba. To vím, že tam je, no.
Jo, nejvíce teď cení ten sangvinik, jo, tak ten je dobrý, no ten se jako hodí. 100% jako. Teďka se vlastně nemusím dávat ten blood syringe, že jo. Jo. Prdele. Jinak jako můj aim bohužel za moc nestojí, no. No nevadí, tak další šance, no. A jinak taky mě docela překvapuje, že tady je fakt hodně těch typků, který ti dají zpátky ten extra life. To bych čekal, že jich taky jako bude mít. Že jich bude mít. To mi přijde jako docela dosoupí. Počkej, tady ten nějaký. No, na to kašlu. No jo, no, taky žádný zázračný výkony nepodávám. No, tak hlavně, že to je zábava, že jo. Prostě tady tyjo, ten Enforcer, ty vole, tady tu abilitu má hodně dobrou. Se tam začne skákat, nevím to všechno, ty vole, jak to mám trefit, ty vole. Ale zrovna minulou hru se mi podařilo vyhrát docela jako se štěstím sice. Podle mě celý ten extra life je udělaný špatný, jak měl. Jako měl by být jen jeden a nemělo by to spawnovat blízko, kde si chcíp. No to je pravda, no, to je jako dost... Je fajn, že máš jako druhou šanci, že... Plácnu, když ten někdo prostě na začátku hry hnedka vypne, tak... Co do tebe vysype, takže si můžeš ještě zahrát, ale... Ale to s tím, že vlastně najdeš týpka, který ho vysaješ a můžeš mít takhle nekonečno životu, dokud se to ten respawn nedisable, tak to mi přijde jako moc... Je dost na hovno, že ti to hnedka spawne vedle toho kousek, vlastně kde si chcíp, no. A tak oni to určitě ještě poupraví nějak, takže určitě. Jako můžeš ve stotu zaběhnout tomu týpku, co tě zabil dozad a nemá skoro, no to nemá, no. To já jako souhlasím, že jako to je dost jako upí. Jo, to jo. Ale já mám problém, že mě nepomůže ani to modrý AKčko. Ale je fakt, že tohle je jako trošku takový nevybalancovaný, no. Ale tak dejme tomu čas, oni to určitě ještě budou. Ještě to určitě poupraví a dostanou nějaký reakce od hráčů a to, já si myslím, že... Ale fakt je ten, že když máš vlastně tu extra šanci, vlastně zemřeš, máš extra šanci, vysaješ týpka, který ti dá další život, tak vlastně seš až do konce hry seš v podstatě nesmrtelný, když to takhle budeš aplikovat, což jsem jako už několikrát udělal a docela to jako pomáhá, nebo jako a asi to není moc fér, no. Jako jo, no, ještě ten respawn se zavírá až při 5 lidech, měl by být zavřený už při 10 podle mě, ale tak to sam pořeší, jo, přesně, já si myslím, že... No, já bych řekl, že tohle musí jako nějak vybalancovat určitě, dostanu spoustu podnětů od hráčů a všecko a... Ale nikdo vedle mě není dobrý. Ale je fakt, že by asi chtělo, aby se to zavřelo třeba už při 10, aby nebyla možnost využít ten další život, že... To je fakt jako dost... Když máš týpka, který má vlastně další život a je posledních 6, tam on se zase spawne, tak já jsem byl takhle při posledních 8, to už byla úplně taková miniaturní arenka, strašně malá ta mapa a vlastně jsem díky tomu, týpek mě zabil, měl jsem další život, vyčkal jsem si, až to bylo 1v1 a týpka jsem vypnul, že jo. Asi to nebylo moc hezký vítězství, jo, ale tyba, tady nic, jsem teďka mimo.
A nebo když už máš ty cápky, který ti ty život dodaj. Ať to tady klidně je, ale přijde mi, že je jich jako hrozně moc. To je skoro na každém kroku je jeden... Jo, že kdyby to aspoň bylo, že máš třeba 2-3 na tý celý mapy, jo, že to je fakt něco jako special, jo, že ale on, ty je najdeš úplně všude. No teďka nevím, proč jsem si takhle čupnul. Ale snipa. Mi. Dobré. Ale já jsem teďka tady hlou tohohle storu. Hele, teďka dohraju a přečtu si to, jo. Pojď katana, nic. Tak tady, jakože děkuju no. Zase to ber, že je 40 lidí a každý má 12 slotů, co může naplnit. Jako to mě třeba neva, oni stejně lidi nesejou, takže ty full buffy nikdo moc... Jo, to je taky pravda no, že... To asi jo, to zas... To je taky pravda no, že jako... Melon. O, hele, extra life netka jo, prostě... Sangvinik, pojď. A ono zase, až se to lidi naučí používat, jo, že... Co si budem jako... Je fakt, že byla sice open beta, ale nevím, kolik třeba lidí to hrálo v té době. A až se to lidi naučí využívat, tak jako... Určitě se najde spousta týpků, který to pojedou jen na to, že... Zemřou, dostanou další šanci, najdou si člověka, který ho vysajou, takhle... A takhle se třeba dostanu až do konce, jo, bez toho, aby třeba cokoliv udělali, díky tomu, že jich je fakt tolik. Ale je pravda, že moc jako lidi nesajou, no, zatím. Ale to si myslím, že je otázka času, že přece jenom... Jo, tady jsou ty vojáci, tyjo, tady úplně nevím, jako jestli... A já jdu pryč. Docela dost jako dřív právě lidi sáli, ale teď přišli na to, že je to vystavil moc velkým riziku, speciálně v solo, kde se do každého boje přisedou 3 lidi. No, to je pravda, no. Tak já jsem právě zase tu open betu nehrál moc, no, jakoby, tam jsem nechal asi jen 2 hodiny a začal jsem to teďka hrát až při tom full release, takže... Jasný, no, ale je fakt, že třeba v tom solo ty fighty, to je jako... S někým v klidu fightím a najednou... Prava zleva přilítnou další 2 týpci a je to úplně jako šíleně nepřehledný, no. Dobrý, tady budu mít nižší cooldown. O něco. Tady dodávku. A měl bych si hodit ten armor taky. Jako já většinou, když seju, tak zhebnu nebo musím zdrhat, pač mě někdo naloží. No a jako taky se mi to kolikrát stalo, no. Když já se zase snažím jako úplně... Což ono, je to asi hloupost, jo. Ale snažím se tolik jako... No, tady asi nic moc. Tyva, co já mám Max venku, no. A zelený AKčko sice, ale... No a je tady prostě... Možná asi zbytečně, co? Nevím, co to... To je jedno. Cooldown. Jo, na tom s těma zbraněma, jo? Tak tomu se zkusím podívat. A ono to asi bude lootnutý.
Hele. To mega nebo AKčko, ale vezmem to mega na... Tam už jde hlavně zóna, ty vole. Jo, jo, okej. Okay. Tak příště no. Na tý přistávací, jo, jo, už. A díky za tip. Tam se určitě podívám pak někdy až. Ještě na... Jo, napravo v tom baru, okej. Okay. Jo, v Skybar, jasný. A ono to asi teďka už bude vylutěný, ale můžu se podívat. Armor, nice. Ty vole, jsem úplně nechtěl, tak dobrý. Jo, ale to spíš musím nějak dovnitř se dostat. Tady. To zkus X-kem se ti ukáže, jestli... jo, jo, pravda. A ne? Nice, ubi. Kdybych mohl víc používat to X-ko, no, furt zapomínám, že... To glare. A berem to glera, si zahraju. Tady jsou ty vojáci, co? Jo. Ty vole, ukaž tu zónu. Ne, třeba jsem se uměl překlik prčít. A 14 typů, ty vole. To docela bojím toho, že jsem ještě celou hru vůbec nikoho neviděl, to už je jenom 13 lidí. Kamo, tref se, ty poleno levý, fakt. Tohle není normální už se mnou. Tamhle. Ty vole, kam se skočil, jsem fakt slepý. Jsem možná mohl spíš zkusit tu snipu, ty vole. Když už jí mám. Tady na... Tadyhle bude na baráku, co? Ty vole, já jsem fakt levej, to je moc. Ale mám další šanci. Loot jsem si jinak moc neměl, takže dobrý. Healy. Posledních 7 to možná ještě vyhraješ. No. Hele, jakoby win jsem si už dneska dal, takže pochybuju, že... Zink enemy blood to increase capacity. Chtěl by to nějaký armor, ty. Ty vole, tam tady jsem. Hej, to mi vážně chci říct, že zóna bude tady, je tadyhle u těch vojáků, jo. No
No nic, ale tak já jdu asi nahoru na barák a zkusím to. Zkusím to někde takticky zakempit, až bude 1v1, tak toho posledního ustřílet. Posledních 6. Ale tam byl tady modrý LMGčko. Nebo co to, jo, 9 barokov, berem. Vezmem si sekeru. Tommy gun má více nábojů. Jo, tamhle je týpek. A úplně vidím, jak mi někdo naběhne dozad. Ale posledních 5. Oni ještě zebnou na gas. No, jako kdybych to neříkal. Naběhne dozad a jsem háj z boku. Škoda no. Bych chtěl moc dva viny za sebou to. Myslím, že by to byly za sebou dva viny. Možná, nevím, to je jedno. Jsem se profláknul, já vím. Jsem měl jen stát a zase čekat, nestřílet. Nechat je vrát se vyfajtěj mezi sebou, tyjo. A no, ty vole, pryč, honem. Premium only, next award in. To jsem se profláknul, to je pravda. Jo, já doufám, že není slyšet ta pračka, ty vole, to je třeba úplně... A už tam něco padá, ty vole, v těch koupelně, ty vole. Nějaký divoký tam. Vydal jsem andulky z koupelny? Asi jo, nejedno. Ty vole, co se tam děje, kurva? Dual swordy, no blady. A on je tam hnedka vedl týpek kousek. To není dobrý. To není dobrý, to se mi nelíbí.
nic. Prtele. Nice katana. Zkusíme si tady. Kámo, já nebude do... Já jsem idiot. Já bych potřeboval mě... Ty vole. Škoda. Tak druhá šance, no. Tohle bude asi rychlý. To se podařilo. Tohle nikdo neviděl, jo. Tohle se nestalo, Hurvajzi, jestli tu ještě seš, jo. No a v podstatě... A kdo se sem se spouká? No, se mrtvý. Ty vole, tak ho... Tak to reloadní! Kurník. Pičo, honem pryč. Vysaj ho, hýlni se. A mezíme. Vojáci tam nechci. Ale jak jdu do toho skybaru. Tady bude ještě ta čestka. Jo. Nice. Jo, tady je. Dobrý. Ty vole kuše, dobrý no. To doufám, že by mohlo být něco. No a teďka hlavní úkol, najít týpka, který mi dá další život a dostat se pryč z tadyhle tý zóny. Ten skybar se mi jako moc úplně nelíbí. Měl bych mít nemám armor, že se mi se chcí. Hele dobrý, jsem spokojený, už můžu zemřít. Mám kill. Jo, ještě tady na tom heliportu je vlastně by měla být. Nevím, ale zkusím tu kuši. Je tady ještě. Kámo, já jsem tak levej, to není normální. Jeli F-ko, honem. Tak a do zóny. Ty vole. Moc intenzivní tohle. Tak si range si hoď, tak. Už žádný armor. Okay. Kámo, já jedu bomby, tady tu to přijde. Ale armor, nice. Okay. To je nějaký. Kamo, musím do zóny směr. Koukej se na tu minimapu, idiota.
Dávejte bacha. A jo, musím tě babču, vole. No, teď to je vyrůtěný. Bych měl fakt daleko víc používat co X-ko, ty vole, zapomínám furt, že... Nice. Hnedka další, ty vole. Je škoda, že se ty životy nedají nastakovat, když už... Jo, co by bylo, ty vole, tepové OP. Kámo, já asi nechci jít jako za nima úplně. Aha, downutej. Tam nechal za tou truhlu, no čumím jak umím. Jako já jsem tam nechal za tou truhlu, ty vole. Já jsem dobrý, no. Jojo. Hele, tak další šance. Tak jedem. Tak teďka najít dalšího. Co mi dá život? Že pojď. Na tom náměstí si prošel asi dva kroky kolem ní. Aha, ježiš, ty vole. No jaj, ty vole. Dobrý, no. Tady sangvinik. Se hodí. Kolerik, pojď. Tady, no ona, ale ona byla prázdná, ona není plná. Ta už byla otevřená. Nebo ne? Počkej. Mám jsem do zóny, ty vole, jsem debil. No tady bym, aha, já jsem si cvítila zlatím, no tak jsem jde, no to už je teďka jedno, no, pro příště, no. Jo, takže když, okej. Okay. Se nekoukal, nevadí, jdem další. Já nevím, já měl nějak za to, že už je lutnutá, myslím, nevím, to je, jinak jsem si jako všimnul, no, ale nějak mě to nějak... Tak příště, no. No jo, no, možná se zkusím líp dívat, no. Nevadí. No nic, tak můžu zkusit, nebo mě to, nebo zkusím tady zase na ty. Neskusím, jdu sám. Prdele, no, jsem si to hodil dobře, no. Tak tady typuju, že to bude asi rychlý. Barrel.
Kobek, zašel bych se podíval na ten helipad, ale tam typuju, že tam asi už... Jo, počkej, cože? Jo, on tady byl ještě ty vole. Dobrý, no. Tak jsem asi jako v točku... Tohle asi úplně nevidím, no. I'm back, nice. Takže už po škole a doma, jo, nebo? To už uběhla celá hodina, jo. Ty vole, to bylo nějak... Byla nějaká krátka, ne? Ty vole, já jsem zase... Prčíc. Jsem pak idiot. No, snipa. Nic, hledu na barák. To bude asi rychlá hra. Teda pus. Jo, oni vás pustili dřív domů, aha, tak to jo. Tak to je fajn už. Přelezu. Jo jo. Hezky se týpek trefil, no. Nic. Běž. Teraz jak jsem na PC, tak si dost potichu. Aha. Tak já to zkusím dát. Počkej, já to můžu... Já to můžu dát tadyhle na mikrofonu víc. To teďka, je to lepší nebo... Zkouška, mluvím na hlas. A nebo můžu jako taky zkusit mluvit víc na hlas sám, no. To je taky pravda, že... Au. Dobře. Tak trošku uberem. Co teďka? Je to lepší? Takhle? Takhle by to mohlo být snad OK. Asi s ním pak asi nějak musím pohrát, no, v tom obiesku. Nice, OK, paráda. Se to zvedl přímo na zvukovce. Tak.
už mám aspoň nějaký... nějaký blood... blood baggy. Ještě 19 typků, ok. Jako chtělo by to vysát typka, abych měl další život, no, jestli tady půjde někde. Ah. Hej, sotva, co to řeknu, jak ho mám, nice. Děkuji. Kámo, tohle. Velký špatný, nevadí. Zjistil jsi, že kuřecí pečeně není to, co... Zjistil jsem, že kurací a pečenka neje to, co jsem si myslel. A co to je? By the way, zajímavé zjištění. Jinak sorry za to, jak to čtu, jo. Je. Si možná mohl nechat tu snipu. Já myslím, že to je prostě kura jako rezeň. A není jo. Asi zase vezmu tu snipu asi. Boho, ani moja gramatika není moc dobrá. Jak mi teďka prostě downu, ty vole, kam, to je škoda, ty vole, jsem mi teďka docela dobrý věci. Jsem v podstatě broka, ale jo, no. Škoda, ty vole. No jenže teďka už jsem v háji, ty vole, nemám žádný loot. Tak ideálně vysát dalšího týpka se životem. Škoda. No to asi ani moc ne... A on bude mít cooldown ten vanish power aspoň. Co tady? Nice! Hej, a teďka proč jsem jako... I tady nikdo jiný není. To je tady ten reveal systém, dobře no. Tak díky jo. Ak jsem zase dole, okej. Okay. Ale mám další život. Last chance, už asi po třetí. To není tu další hnedka? Dobrý, budu mi cooldown aspoň. A zase takováhle arenka, ty vole. A to tady je prostě ještě 11 lidí. To tě ten gas prostě natlačí do tohohle. Jo, tady jsem se chcípnul, ne? Myslím, že je ono. Asi nechám bejt, ty vole.
Nice, katana. OK, pak se podívám, díky. Pohře na to juknu. Já to je úplně ta stejná arena, kde jsi... Pak tady to zakempím a počkám, 9. Pak se na to kouknu. Ty vole, 3 kily, ty vole. Dobré, ty. Nějakým úplným haluzem. Good luck, no ty vole. Přímo v tady té zóně se mi podařilo už jednu hru vyhrát, že jsem zbyl 1v1 proti týpkovi, on měl katanu a já jsem ho ustřílel, že týpek asi neměl žádný náboje nebo nevím. A jo, prostě zkoušel melejčko. No každopádně, chtělo by to, no. Healy mám, ale nemám armor, tyba, to je škoda. Nic, hrajte. On je hnedka někde nade mnou, ne, týpek. V této oblasti probíhá aktivní přestřelka. Pozor, pozor. Všechny podezřelé jevy nahlašte policii. Bude někde tady už, ty vole, ne. Ty vole, já tam nechci. On spadnul do gasu. Hej, prostě ty vole, ty tady máš takovouhle malinkou arenku. Ne, ty... Škoda. Ale prostě máš takovouhle malinkou arenku pro 6 lidí, ty vole, to je extrém. Jo, počkej, tak já to lívnu. Dal jsem aspoň 1000 damage. Dobrý, 3 kily, rip, no. Ale docela dobrá hra, tyjo. 3 eliminace, 1 assist. Dobré. Počkej, tak já půjdu do Elysia zpátky. A juknu na ten Discord, teda. Jo, tady. Tohle, že je kurací rezeň, jo. Hele, jako já moc jako neumím po slovensky, ale nemá být rezeň jako řízek? Nebo, jestli to chápu... Jo, kurací pečenka, no tak to asi odpovídá, no. To asi odpovídá, že to není jako, nevím. No já bych jako kuřecí pečeně. No ale toto je pečenka a myslel jsem si, že je to podobné, no tak to není vůbec, no. A jakoby já ani nevím, kuřecí pečeně, vole, to je... Máme vůbec jako v Česku jako jídlo jako kuřecí pečení? Kuřecí pe... Jako vepřová pečeně, jako... To je zajímavé. Zajímavé, no, jakože ne. Docela jako chuťovka, no.
Nevím, no. No nic, ale to dám. Tak, to odebereme a jdeme pak. No to jsi dostal, že by to vypadá jako když se ti na jednu půlku někdo... jako trochu... Je to takový, no, že... Jakoby asi bych si nedal, no. Asi bych jako oželel oběd. Start with two phlegmatic blood resonant. Start with extra ammo and ammo capacity, to je asi lepší. Hele, Hurvajzi, a ty tu hru, jak jsem pochopil, jaký hraješ, takže jaký jsou ještě dobrý klasy? Že já jsem zatím hrál jenom Prowlera, Enforcera. Jestli jsou ještě nějaký... Jo, ten má ten výskok, že jo? OK. Jo, to je tenhle ten s tím Earthshockem. Saboteur vanish. Become invisible and move rapidly for a brief duration. Tak to je v podstatě to stejné, co má Prowler, ne? Jo, oni mají síla takhle. Jo, aha, ono to má vždycky dvojici postav. A... Jo, OK. Takže to má jako úplně stejný. Silver bomb. Throw a bomb that explodes and release toxic gas when approached by... Jo, jasný. Takže ten Souring Leap to mají jako stejný. OK, vanish. Send out a projection of yourself which you can dash to. OK. A pak tady máš toho enf... OK, takže oni mají vždycky jednu tu abilitu stejnou a potom mají... Takže pasivku mají rozdílnou a tu druhou mají taky různou. Unleash a shockwave capable of deflecting bullets. Jo, aha. Ty vás taky nemusí být špatná, ne? A pak tady má asi ten souring. Ten leap. Jo, jakože takovýhle výskok. No, což mi asi nepomůže v míření. Asi vyzkouším toho Bruta. Customization. Oh, pardon. Enforcer je dobrý, má jako druhý perk ten Sanguin, nebo tak nějak, že máš od začátku dva Sanguin buffy, jo. Jo, Enforcer jsem se vlastně... Počkej, tady. Jo, toho Enforcer, to z toho jsem hrál, ten je fajn. Akorát mi přijde, že ty jeho ability, že... Tady si se můžeš udělat ten Flash of Marble, no jo, to je určitě dobrý, ale jinak mi to přijde takový... Nevím. Ten Prowler mě hodně baví. A vyzkouším teďka asi toho Brutáť. Zatím asi tady ten Prowler s tím Enforcerem, ty jsou dobrý, no, ty mě bavili asi nejvíc. Ale že máš od začátku ty dva Sanguin buffy, to je hodně dobrý, ty vole. To potom si zase vyzkouším. OK, to je hnus, co je hnus, teďka nevím. Teďka se asi úplně nechytám s tím, co je hnus. Jo, to jedlo. Jo, ty to teďka jako jíš teprve, jo, aha.
Tak jako popřál bych ti asi dobrou chuť, ale... Jako nevím, radši bych si dal asi... rohlík se šunkou, než tohle, když... Fakt je ten, ne dík. Fakt je ten, že to nevypadalo moc dobře, no. Ale tak vezmem toho Bruta teďka. Ten vypadá taky docela zajímavý, tak vyzkouším pár hry s ním. A jenom takový dotaz, když já jsem byl na počítači potichu, je ta hra nějak normálně nahlas, nebo je to nějak aspoň slyšet, nebo něco, že... A samozřejmě bych si to mohl zkontrolovat nějak sám, jo, ale... Jestli aspoň to je nějak OK slyšet. Vole. Hra je v pohou, OK, díky. Takže katana, pojď. Jako vážně. No, vážně, vole. Vezmu to LMGčko, dualky. Zkusím se podívat na ten Skybar. Jo, tak tadyhle asi pak nikoho netrpím. To dobrý, já ho zabil, zázrak. Doufám, že tu není další někde, ale nevypadá. Nice, ty vole. Bloodbag. Nemám armor, spíš. Škoda. Hele, to LMGčko není vůbec jako špatný, ty vole. Jo, já jsem chtěl na ten Skybar. Tam je další, ty vole, hnedka. To mrdám, ty vole. Ne. Tak, hilni se, pojď. Jo, mám plný život, je nice. Tak. Ty vole, kuše, no. Díky, jo, nemohl mi to dát fialový AKčko. A začal střílet dřív. Oh, nevadí. Taky by ten regeneration by mohl být rychlejší. Jo, dobrá, tak já ji pak... No teďka ji nevyzkouším, no. Respawning, ok. Tak dobře, dám jí šanci. Tady je hnedka ty vole, já si nechci hnedka jakože. Nice, pojď vysaj ho, honem, než mě někdo zabije. Nejlepší, když se ti někdo krčí za něčím, tak je vyženeš tím poisonem, jo? No, to jo, to je určitě to super, no. Pojď, sangvinik. Počkej, možná bych spíš mohl vzít tu broku. Dostanu se na ten Skybar. A jsi nějaký náboj aspoň.
máme tady. Jsem se trošku mysnul. Ale pojď. Ah. Třeba nemám healy nic. Ale on zrovna... To ještě stíhám. A do zóny, tak pojď. Dobrý, mám armor. Třeba, tak. Tyhle, ten brut mě baví. Jo, ten minigun je úplně k ničemu. Jakože to LMGčko nebo ta 9 barrel, nevím teďka co měl týpek, jestli. A ono hlavně i ta moje abilita, ona může odrážet jako střely, že? Takže on mě... To Ečko, co jsem použil, takže ono ho to... Ne, to je minigun za tý, aha, okej. Okay. Dobrá. Teďka možná riskuju. Pojď honem. Nic, ale nechám si tohle a jdu. Ty vole, 4 kily, ty vole, já jedu bomby! 17 týpků. A ještě mám last chance. Ale armor chcem. A jeden mám a co tam mám, si vezmu další. Tomigana asi nechci. Asi tady jsem byl, co? Nejsem úplně retardovaný, jo. Jsou dole týpci. Možná bych shodil ještě další sangvinik, abych měl ještě lepší regeneraci životu. Kde je ten týpek? Velký špatný, přebij to. A jdeme do piči. Ne, do prdele, se hantěnej. No nevadí. Eliminated. Helpatek. Jo, on zemřel asi na zónu, co? Helpatek, jo, dobrý. Ty vole, stačí změnit klasu, už to tam padá, ty vole, jeden. Jeden vedle druhýho.
jakože víc killů jsem asi jako ještě žádnou hru neměl, no. Že dobré, ty vole. Nějakýma haluzema úplnýma. Už nejsem aspoň hantěnej. Sry se musel, a ten minigun je solo zbraň. Ale úplně v pohodě, ty jo, nemusíš se obložit pryč. A je jen ve zlatém, aha, ok. A že to je nějaký jako asi super rare, co? Že to jsem ještě jako zlatý věci jsem skoro vůbec neviděl. Ne, ty vole. Je škoda, a jak ještě druhá šance, no. Kámo, nech mě. No tak. Bro, nemusíš ty vysát. Škoda, ty jo. Z těch zlatých tuhel to padá, ale je to fakt zbraň úplně na prd, jako v těch... Jako v trech to ještě jde, ale jasný. Ale pro solo to je zbraň úplně na pikaču. Jasný, chápu, no, okej. Okay. A to mě poser, ty vole. Nevadí nic. Auta, dobrá hra, ty jo, 5 kilů. Počkej, zkusím dropnout dolů, jestli náhodou se budou fightit mezi sebou, jestli... Tak nic. A on mě hnedka zase... Ty vole, to je škoda. Je 11. No. Nic, ale pojď, jdeme pryč. Dvanáct damage, okej. A? Pojď. Někdo přišel nebo co? Hele, moc dobře vím, že ven ještě nepotřebuješ. To jsme byli ráno. Jo, by mě zajímalo, kam mě to kam mě to hodilo na té mapě. Dlouho,
Počkej. Haló, jo? Co se děje? Počkej, proč mám takové tušení, že to crashne? Ne, dobej. To fakt nějak, to to bylo docela dost dlouho, tyjo. Jak, a mě to hodilo? Nevím, hele. Jinak tohle to bude asi rychlá hra, že potřebuju na WC. Max Menko. A tady jsem nějaký spadl, jak jsem měl. Jdeme LMGčku. Double barrel. No. Jakože bych tady bylo úplně něco, co bych chtěl. Tak jsem asi dohrál, no. Já jsem mám zase přepla klávesnice. Teďka proč to nejde? To týpek, ne? Kámo, já jsem fakt levej. Bude na close, ne?
Zabij to, pojď. A nemusím přepíjet, to je jedno. Padej, tak. Já mám zónu, kurva, za prdelí. Sorry, že jsem teďka úplně stichal, ale jsem tady... Snažím aspoň na to trošku soustředit. Tam se musí přiběhnout další. Jaj, to je škoda. No, ta, no nic, no, tak druhá šance ještě. A jaký menší lagísky, ty vole, je trošku. Ah, tohle. Tak to klara. A mě boží to Ečko. Nic, no. Tady musím odpovědět na nějaký zprávy.
Oh, bože. Fakt se mi tam chce, ty. Jo, tak jdeme další. Jak jo, ta broka, ty vole, taky není špatná. On 12 damage, ty vole, dobré. Já jsem spokojený. Tak, zase pokusuju na hru. A co vůbec ten obraz? Je to aspoň koukartelný na těch 720 p? Aspoň trochu, tyjo. Aspoň trochu, tyjo. Dobrý. Hlas zní fajn. A teďka to bude dropovat snímky, ne? Jo, počkej, já tam mám tu anglickou kartu. Jo, já jsem si zase nepiknul lokaci, já jsem... Idiot. Nevím. Jo, tady jsou ty vojáci, tam určitě nechci. No, asi tu pumpovací teda úplně... Tu pumpovací teda úplně nechci, no, ta... Ta double barrelka mi sedí víc. Jo, tady je zlupa zlata. Jo, tady je, let's go, dobrý. Počkej, já jsem si ale chtěl vzít. To ty dualky má co smysl to zkoušet, nebo jsou fialový? Tady nikdo nerucnul, jo. Jo, pojď katana, prosím. Tak nic, no. A jdeme pryč zas. Já ho asi. Tak já jsem asi... A jdu do háje asi jako...
Kamo. Hej, co to je? To kolik jich tu je? Jakože... Jeden, dva, tři... Tam byl ještě třetí, tam proběhlo, ty vole. Hej, ale... Tady se nedá po se v klidu hrát. Tak se tam projdeš jen ty, ty vole. Já nejdu na zahradu. Kámo, on je další tadyhle ze strany. Hej. Hej, ty vole. Nemůže být nic jednoduchý, ty vole. No, čekaj, tady to stopnu. No, tohle nebyla dobrá hra. Koukám českých kanálů, tady za stolik není, co by to streamovali. OK. A ne. Aha, tak tady. Tyba, zase jsem si nestihl piknout lokaci. No, princes Heaven, okej. Okay. Ale my jsme si z toho bruta. Jo, počkej, už jsem hře. Tady už se to šutí, paráda. Já nechci koupat nahoru na střechu hnedka. Ale tady jsou nějaký Marksmanky jenom. Ach jo. Haló, Akačko, kde pak jsi? Tady, nice.
Ne, poduhej, tak. Aha, cípek je imunní. Dobře, hero. Dej si syringe. Lucky. Mě nahitoval dřív, jako on. Dělo by to další život. Dobrva jsem. Dobrý, nebylo dohantí mě. Někdo chcípnu. Kam má vybrat spíš toto? Kámo, on prostě na mě... Hej, tady byl prostě ještě týpek zezadu? Ech, to je mela, ty vole. A to je prostě nejhorší, že vždycky se do těch fightů přisere někdo úplně 50. 29. vole, nevím kolika to je. Škoda. Pojď tady, hopla. Zkusím ten antikstor, jestli tam budu nějaká dobrá melee zbraně.
Ach jo. Nice. Tady můžu jít rovnou pryč. Na kluku AFK, jo, dneska budu zpátky. Thank you.
Tak. Tady je. Týpek prostě 12 kg, ok. Nic, ale. Jo, mi to hodilo zpátky do Elise, jo. Taky nic. Welcome back. Oh. Tady jsem ještě nebyl. Jo, tady je ten Kirill. Ano. Jo, tady hledá ten minigun. Jo, čau čau. A už budu taky končit, dám asi do posledního. Taky to už ukončím dneska, prozatím. Nevím, jestli to má smysl zapínat stream takhle večer. Zkusím dát ještě jednu a taky budu končit.
A víc pičo, pojď. To bych dostal. Dá podle mě stihne generovat. To tam nedostanu, abych ho dodělal. A je, tyjo, takhle dosát. Oh, škoda no, já jsem měl zrovna ty dual blady. A jo, no, tak co se dá dělat. On je tam nechal týpek. Tyba, teďka co to bylo za barák? Jsi tam docela pro něm. Stay at home. To docela dobře fajtí na tom. Já nevím, jestli to prostředím. Asi ne, co? Kamu, já nemám prostě před... Nic, hele. To budu muset, už to musím dneska taky vypnout pak zatím. No, Bane of Kill assist, no. It's a damage. Tokeny. Tak, quit game, hele, takhle. No nic, hele, budu musím to pak zatím dneska už pipnout. Možná zapnu zase stream večer, takže čus.